Takže čau a zdravím všechny diváky kanálu Na Potítku, I když se obávám, že dneska se asi budou dívat spíš nikoli v diváci kanálu Na Potítku. Uh, uděláme si řešení dnešního testu, dnešních přijímacích zkoušek z češtiny. Uh, právě asi před deseti minutami to nahráli konečně to zadání, takže se na to můžeme jít podívat. Já už jsem si v tramvaji stihnul přečíst všechny ty výchozí texty a naučit se je, nebo si zapamatovat jejich obsah, abych potom nemusel ztrácet čas tím, že to budu předčítat. Takže jdeme rovnou na to. A jinak nějaké organizační informace asi jenom to, že to nahrávám očividně v overlay z Twitche jak vidí stále diváci. Takže to je dneska takové hodně pankové, protože očividně nemáme čas to nějak stříhat, komplikovaně a nahrávat. Prostě jsem se, prostě se jenom nahraju um, do OBS. -ka. A hodím to na internet, takže kvalita nebude nic moc, ale myslím, že ani, ne, ani nepotřebujeme. Zároveň asi nemusíte se dívat na celé video, nepochybuju, že někdo napíše do nějakého komentáře schrnutí správných výsledků, až já to teďka dodělám. A nahraju. A jinak klasicky, pokud mě neznáte, jsem učitel češtiny, učím na vysoké škole, takže česky prostě umím docela dobře, ale to neznamená, že nemůžu dělat chybu, protože jednak mám velice krásné ADHD, takže občas dělám chyby, když čtu a prostě budu to dělat rychle, takže je možné, že mi něco ujede, takže pokud udělám nějakou očividnou chybu, upozorníme na to v komentářích pod videem. Tak a teda Nejdřív máme výchozí text Kulham 1 až 3 od Nerudy, baleda česká, výborně, takže o rytíři Palečkovi. A je tady taky um, definovaná inverze, jak tady píšou změna pořadí slov opr oproti neutrálnímu slovosledu, takže jak mluví mistr Vydavě ve, hvězdných válkách. Tak a první úloha, které z následujících tvrzení odpovídá textu 1, takže Pale Paleček se vydával na tůlky po Čechách, protože chtěl najít vesnu. Nic takového tady nestojí. Píšu tady jenom, že rád byl dělat po Čechách, bla bla bla. B. -čko. Páleček vyslovil předvesnou přání, aby po své smrti každoročně ožil na 8 dní. To je pravda. Tady v páté sloce říká, tedy prosím, až bych jednou zdech, mne každý rok vždy ožít nech na 8 dní, to z Takže všechno tady obsahuje přesně tu definici toho B. -čka. Takže jednička je B a dál nemusíme číst Dvojka, které z následujících tvrzení hmm, o verši podtrženém v textu 1 je pravdivé, takže to je tady ten paleček, jak přimražen. A budeme počítat slabiky a s, s čím se to rýmuje. Takže rýmuje se to přimražen bujných žen. Že, žen, žen, to je rým. A máme určitě, jestli to je slabičný verš, anebo ten druhý verš, jestli je taky osmislabičný, anebo ne. Takže si můžeme spočítat, že a, a, paleček, ček jak přimra žen, osm slabik a rýmuje se to s aj před ním kolo bujných žen, také osm slabik, to znamená, že dvojka je Bčko, protože to je osmislabičný verš a rýmuje se s veršem, který je také osmislabičný. Takže B, a trojka, které následující tvrzení o dvou verších zapsaných v textu jedna velkými písmeny je pravdivé. Takže to je ves na kývla, staň se, a slavíkův ven jej volá hlas. Takže tady budeme hledat tu inverzi, kterou nám tu definovali. Takže vyskytuje se v každém z veršů, nebo v žádném, jasně. Takže jenom v, jedne, v jednom z nich, nebo v obou. Takže a ves na kývla, staň se. Tam není žádná inverze, přesně takhle bychom to řekli i normálně. Že jo. Můžeme si to nahradit a David řekl, vstávej. To je normální. A tady Slavíkův ven jej volá hlas. Tohle už je inverze, že jo? normálně bychom řekli Slavíkův hlas jej volá ven. Že? Takže jak je to v sedmé sloce, je inverze. Inverze se vyskytuje pouze ve verši ze sedmé sloky D. -čko. Čtyřka. Která z následujících vět je zapsána pravopisně správně. Takže už vidíme, zpáteční je hrozné, že to musí být z na začátku, nikoli v s a kde ještě máme chybu z nebo z že jo, z pestřily, změna stavu, takže píšeme se z, z páteční cestu, si z pestřily 4b. Hmm. Tak, výborně. Pětka, přiřekte k jednotlivým významovým poměrům větu, v níž se daný poměr uplatňuje. Takže si to přečteme a najdeme poměry. Představení se nelíbilo ani mně, ani spolužákům. To je slučovací, ne prostě. Tak nic. E, není to řešení jednodušší a dokonce i levnější. Jo, takže tohle bude stupňovací poměr. Takže 5, 2 je B. Může psát na počítači tuškou, to je radost. E, <kým> náš počítač je docela starý a tudíž málo výkonný. To je poměr důsledkový, takže 5, 3, C. A dáme si ten steak středně nebo hodně propečený. Středně nebo hodně čárka před nebo, takže to je vylučovací poměr, ten tu není. Takže se nám zbývá. Odporovací bude Ečko, takže 5,1E, 5,2B, 5,3C. Tak, šestka ke každé z následujících úloh napište současné, to je ne zastaralé spisovné slovo. Které odpovídá zadání a není vlastním jménem. Takže to nemá být archaismus a nemůže to být vlastní jméno, jako Litomešel nebo Karel. Takže podstatné jméno, které v prvním pádě je čísla jednotného dvouslabičné, OK, a je příbuzné se slovem mladý, sklonně se podle vzoru kuře. Jo, takže mladý dvouslabičné, mládě, že jako kuře, takže mládě, mládě. A co je to druhé? Napište přídavné jméno opět, no ne opět, co tady bylo podstatné. Přídavné jméno, v které v nominativu je tříslabičné a příbuzné se slovem zvěř a skloně se podle vzoru jarní, zvěř, zvěřinový, ne, to jsou čtyři slabiky, o, a jarní to má být zv... zvířecí asi, že Takže zvířecí, to je očividně příbuzné, zvířecí. Doufám, že to mám dobře. Tady určitě, tady bych se musel zamyslet víc, abych to mohl říct na 100%, ale myslím, že to bude zvířecí. Tak výchozí text Kulham 7.11, to už jsem si četl. To je o těch sochách na velikonočních ostrovech. Jo, tady jsem si potom říkal, když jsem si to pročítal v tramvaji, že jedna otázka je taková zákeřná, ale uvidíme, co to bylo. Takže rozhodněte o každém tvrzení, jestli vyplývá z výchozího textu. Takže 7.1. Obyvatelé ostrova mluví vlastním jazykem, jemuž říkají Moai. To není pravda, protože tady se píše, že to je v souvislosti se zvláštními sochami v domorodém jazyce zvanými Moai. Takže ty sochy jsou Moai, nikoli v ten jazyk. Takže ne. Um, 7.2. Všechny 12-metrové sochy, které se nacházejí na Velikonočním ostrově, dohromady váží více než 90 tun. Jo, tohle je to, kde jsem si říkal, že to je zákeřní. Protože najdeme tady několik 90-tunových soch, z nichž každá měří 12 metrů. Takže všechny, všechny 12-metrové sochy mají zároveň 90 tun. Což znamená, že dohromady mají, to teďka nespočítám rychle z hlavy, ostuda, ale um, ptají se, jestli všechny ty 12-metrové sochy dohromady váží více než 90 tun. Určitě, že jo. Kolik váží? 900 tun plus 180, takže že jo. No, hodně. <laughs> takže ano, pořád to je pravda, i když tady vás chtí nachytat na to, jako že vy si řeknete, že No ne všechny, každá má 90 tun, ale je to ano. Opět je možné, že ADHD moje něco jsem blbě přečet, ale myslím, že to mám správně, takže to je pravda. 7.3. E, oby, obydlené sídlo se považuje za odlehlé pouze v případě, že je od jiného lidského sídla vzdáleno nejméně 2000 km. To je naprostá kravina, kvůli tomu se ani nemusím číst, číst, text, ale vy byste měli, až třeba budete někdy jindy psát nějaké přijímací zkoušky nebo maturity, protože tamto zadání vždycky je Uh, za to vyplývá z výchozího textu, že jo. Ale stejně tam nikdy nepíšou kraviny do těch výchozích textů, takže ne. A čtyřka, cílem plavby nizozemské lodi bylo proskoumat zvláštní sochy na pobřeží Velikonočního ostrova. Uh, to taky ne, to bylo tady někde, protože uh, oni to, oni ten ostrov objevili, že jo. Takže nemohli mít žádný cíl něco tam zkoumat. Oni prostě připluli k tomu ostrovu. Takže taky ne. Tak... Hmm, dobře, osmička. Které z následujících slov je ve výchozím textu užito nejméně vhodně? Uvážíme-li, že jde o odborný text? Slova jsou podtržená. Jo, takže fakt. Uh, přesto alespoň něco o tomto ostrově zaslechl fakt každý. To samo o sobě už je nevhodné, že jo? V odborném textu bychom neměli používat hovorovou češtinu. Nebo nespisovnou ani ani nic jiného, ani argot, ani cokoliv dalšího. Takže fakt je nevhodné, ale je tady už řečeno nejméně vhodně, takže tam je třeba nějaký vulgarismus, ale není. Nápadný, ná, hlavu s nápadným nosem, to je neutrální. Domorodec je dneska nejspíš ještě taky neutrální, jakkoliv se to může změnit. A hustý, hustými lesy, jasně. Kdybych řekl, že to byl hustý koncert, tak by to bylo nevhodné, ale hustý lesy jsou správně. Takže 8a, a fakt. Devítka. Um, která z následujících informací je ve výchozím textu čtenářům předkládána jako nejméně jistá? Informace, že někdy v minulosti se na Velikonočním ostrově nacházely lesy. To tady máme v, tom, v tomhle druhém odstavci. Analýza vzorků zeminy z ostrova potvrdila, že Velikonoční ostrov byl kdysi porostlý hustými lesy. Takže analýza to potvrdila. Takže to je jasné řešení. Uh, informace, že v pokus se konal 1986. Ten v roce 1986 provedl na ostrově svůj experiment. A jimž dokázal bla, bla takže to je taky pravda. Informace, že obyvatelé Velikonočního ostrova umístěvali sochy na kamenné plošiny, aby uctili bohy. Tady bylo na konci, začaly vytvářet plošiny, stavět na ně sochy. Nejspíše na počest Bohu. Jo? Pokud tam je nejspíše, tak to znamená, že to nevíme jistě. Uh, takže 9C. Nebo ještě bych si měl přečíst D. Že? Uh, v roce 1722 byl pořízen zápis, který se zmiňuje o sochách. Jo? První písemná zmínka, neboli zápis, je z roku 22. a napsal, že na ostrově jsou sochy. Takže ano. Takže 9C. Desítka. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Slovo se dokázat pochází z výchozího textu a je v něm vyznačeno tučně. Tady dokázal, že přesunout. Aha, takže dokázal ve smyslu poskytl důkaz. Nikoliv dokázal, jako dokázal zvednout závaží. Takže <těk> takže desítka. Synonymem slova dokázat je sloveso umět, to je pravda. A to jak v kontextu výchozího textu? Ne. Takže ne. V B píšou to samý, takže taky ne. Synonymem slovesa dokázat ve větě Milan dokáže naslouchat je slovesa umět, to je pravda. V kontextu výchozího textu však slovesa dokázat a umět synonymy jsou. A nevím, k čemu se vztahuje to, však žalujte je někdo. Hmm, takže nejsou synonymy, že? že tam je to, že dokázal jako prokázal vědecky, nikoliv dokázal jako uměl, takže desítka D. -čko. Uh, jedenáctka. Vypište z druhé části výchozího textu tři podstatná jména, která jsou užitá ve třetím pádě. Dobře. Čekaj z jaké části? Ze druhé části. Mhm. Tak pojďme na to. Bez stromů. Vzal kdo co? Potřebný na koho co? Nedávná kdo co? Zaměny z koho čeho? Potvrdila, že kdo co byl kdysi porostlý kým čím? Byl zde dostatek koho čeho? A ah, díky, díky předložka s dativem takže potřebujeme uh, na jméno, takže díky půdě a velkému množství. A množství. pozor, množství je dativ, zvěře je druhý pád, to je genitiv. Takže půdě a uh, množství. Půdě a množství. Doufám, že množství není číslovka. To by bylo trapný. Ale není, to je kravina. Mnoho by byla číslovka. A ještě jedno tam má být, že mm, takže díky, díky začaly vytvářet plošiny, koho co, stavit na někoho co, na počet koho čeho, postupem koho čeho, došlo k, k masivnímu odlesnění. To je třetí pád, takže množství a k odle snění, jako stavení takže to je podstatné jméno ve třetím pádu odlesnění. Můžem dál. 12. Aha, tady s tím měl největší problémy. Zde je napsáno pravopisně správně. Oh. Tady jako je možné, že udělám chybu, že si něčeho nevšimnu. Tak, 12.1. Své soukromí si pečlivě chráním. Pavlovi dotazy, takže to je správně Pavlovi, zvídavé my ale překvapivě vůbec nevadily. Dotazy, hrady mi nevadily, takže tohle je podle mě správně. Bčko 12.2. Obchod s různými včelími včelí produkty. Fuj. Takže to není správně. Všichni se upřímně radovali, všichni radovali z postupu do finále, protože tam je správně čárka takový. Mladý úspěch skutečně nikdo neočekával. Nevidím tady chybu. Opravte mě, pokud tam je. A čtyřka, čekají nás mimořádně slunné, je dobře. Proto si s sebou nezapomeňte vzít krém s vysokým ochranným, to je taky správně faktorem, to je taky správně. Tady to s sebou, to je zákeřné, že jo? Pokud řekneme vzít si sebou, tak píšeme s sebou, ale pokud bych řekl třeba trhnul jsem sebou, tak by tam nebylo s, ale tady má být, takže ano, ne, ano, ano. Výchozí text k ze 13. No, takhle krátké výchozí texty mám rád. Takže celý sál fascinovaně poslouchal řečníka. Takže co máme doplnit? Náležitý spisovný tvar slova představující. Takže představující... Představujícího své vize. Vy jste to tam samozřejmě museli napsat celé, ale mně se nechce tou myší. A uh, napište náležitý tvar slova zakon, zakončený. Takže po přednášce, aha, takže zakončené autogramiádou. No tady to mi přijde teda hodně lehký, to nevím, kde se tady dá udělat chyba. Takže představujícího své vize a po přednášce zakončené autogramiádou. Dobře, se řekte jednotlivé části textu, aby byla dodržena textová návaznost, tohle jak je vždycky ve všech didaktických textech u maturit i u, i u přijímacích zkoušek. Takže vždycky říkám, začnete tím, že si najdete něco, co nezačíná, kde není žádné zájmeno v úvodní větě, nebo kde není přímá řeč, nebo slova jako pak, že jo, která odkazují na něco dalšího. Tady máme, to, tohle zní dobře, Don Corleone sledoval z okna, jak přechází devátou třídu a míří k parkovišti. A tady bychom nevěděli, o komu mluví, ke komu odkazuje, kdo přechází devátou třídu. Takže taky ne, Freddy ale namítl, ne? podrážděně vyhlédl z okna, tady nevíme kdo, tady to je přímá řeč, takže první musí být F. Oblékl si Sako, aby ho přim... Freddy ho po hlavě, aby ho přimělo vystrčit nos z novin. Tak, uh, namítl ne, podrážděně ne, přikázal mu, Jo, tady mluví na toho Freddyho, že jo. Takže praštil Freddyho po hlavě a řekl mu, až řekne Paulí mu ať řekne Paulímu, ať přijede s vozem z parkoviště, tak motorže. jo. jo. Uh, za několik minut Freddy zabručel, musí mít pro auto sám. Paulí dnes ráno onemocněl, zase má chřipku. Dobře, takže budeme hledat, kde reaguje na to, že má chřipku. Jasně, Ačko, že jo. Hleděl před sebe a řekl, to je tenhle měsíc po třetí, měl bys najít někoho zdravějšího. Co nám zbývá tohle? Hmm. Jo, takže Freddy mu namítnul, že, že je sice nemocný, ten v Paulí je ale jinak je v pohodě, to taky je navazuje pěkně na sebe. Odešel z kanceláře. Takže. A... Podráždění vyhlédl. Jo, dobře, takže Bčko. F, e, A, C, B, D. Tak, výborně. <kým> Tady myslím, že... Jako šel jsem to rychle, ale tam si myslím, že nemůžu mít chybu. Takže patnáctka, manželé K, žili na břehu vyschlého moře, planety Mars už spoustu let. Měli dům z křišťálových sloupů, který se jako květina otáčel za sluncem. Den co den bylo ráno vidět paní K, jak čistí dům hrstmi magnetického prachu, to je nějaký sci očividně. Který odstranil všechnu špínu a pak odletěl. Dobře. Takže která možnost nejlépe vystihuje výchozí text? Jde o výklad analyzující životní styl manželů K, tak to je nesmysl. Jde o líčení jednoparného odpoledne na Marsu. Jako líčení by to mít mohlo, ale není to jednoparné odpoledne, že den co den, takže to taky nesmysl. Umělecký text to je určitě, který přibližuje život manželů k. No, to zní pravděpodobně, jde o neumělecký text, ne, to není neumělecký text, očividně, co bychom jinak dělali na Marzu, takže to musí být C, řekl bych, jako to ačko, ne, není to výklad analyzující, že to je, je to umělecký text, takže 15C, 16 uh výchozí text. Na dobře placenou pozici poradce pro školství se hlásí i pan Šourek. Jo, Šroubek. Tvrdí, že má pro tuto práci předpoklady, protože má dítě na základní škole a tak problematiku přece zná. Jo, to je častá situace. Přitom dobře vím, že o fungování školství neví vůbec nic. Zkrátka. Zadarmo ani kuře nepípne. No tohle je aspoň správné pořekadlo. Rozmítum, jako koza pastvě, se neříká, ale říká se rozumí tomu jako ko koza petražely. Přesně tak. Nic o tom neví, takže tomu rozumí jako koza petražely. 16 d Bože, proč se dívám do četu, když nahrávám video, kde nemám, kde, které nestreamuju. <laughs> Slozviky. Takže výchozí text Kolose 17. Hmm. Já tady budeme hledat čtyři slova, která jsou zapsána s pravopisnou chybou. Dobře. Kalněme se zaslouží nějaké povražení, filmové fanoušky pro třídenění, ano, návštěvu festivalu v Karlových, správně Varech, stačilo se na tu bytování. Z... Že by nebylo v celém prvním odstavci chyba, to by bylo zákeřný. Program festivalu byl poměrně nabitý, tady má být měkký I, nabité jsou vědomosti, ale ne, ne program. Na všechny oceněné, ne, oh, oceněné Takže jenom jedno no, oceněné filmy se ale naštěstí dostali, kdo. A, ah, spolužáci, dobře. Když začínáte nový odstavec, měli byste vždycky uvízt uh, substantně uh, vyjádřený podmět. Ja? Na rozdíl od autora textu. Uh, <těk> takže co tady ještě bude? Uh, A, ah, mělo. Tady musí být, no, nevím, proč by tam nebylo. Prostě temný, potemnělý. To je prostě chyba. Atmosféru překvapil jeden norský snímek. Norský z malé je naprosto v pořádku. Uh, kamení. To je uchvatný a historické. A... Čekaj, jak se mi to přeskočil. Brzy zjistili vrcholky zdejších kopců. A, aha, aha, aha. Tady mám vrcholky kopců, vrcholky jako hrady a ty vrcholky byly. Takže tady musí být tvrdé i. Takže vrcholky byly s tvrdým i. Jedna, dva, tři, čtyři chyby. Opět máme je napsat pravopisně správně, to já dělat nebudu, protože nepíšu přijímačky. Ale... <těk> tak. Výchozí text k úlohám 18 až 23, to je planeta opět, to už jsem si přečetl opět v tramvaji, takže uh, si to nemusím číst znova. A máme tady některá přídavná jména tvrdá, mají jak dlouhé tvary, živý, živá, tak krátké tvary, živ, živa. No jasně, prostě dlouhé, a krátké tvary, adjektiv. Uh, uh, OK, no dobře, no. to byste asi věděli i bez toho, kdyby vám to definovali. Takže rozhodněte o každém z následujícím tvrzení, zda jednoznačně vyplývá z textu jedna, ano nebo ne. Takže všechny opice obývající planetu Soror měly ve společnosti stejné postavení. Jo. Takže to jsem si našel, to není pravda, protože jak jsme nazvali planetu Soror, zjevně tam existuje společenská hierarchie. Pokud máte hierarchii, tak nemáte stejné postavení. Takže to nevyplývá z textu naopak. 182. První setkání Ziry a Ulixe Meroua, neumím, nevím, jak to přečíst, časově předcházelo prvnímu setkání Zajuse a Ulixe Meroua. Hmm, jo, určitě, protože vstoupila Zira, on, on, už věděl, kdo je ten vypravěč a ten vypravěč je já, Ulixe s Merou, Ulysses, hádám. Takže nejdřív znal Ziru a potom až potkal toho Zajuse, který tam přišel. Hmm, orangutan. Hmm takže ano. Trojka. Aby Ulysses Mero přesvědčil Zajuse o své inteligenci, začal postupně napodobovat pohyby všech přítomných opic. To není pravda, protože on tady píše, že tady z toho odstavce vyplývá, že on napodoboval jenom pohyby toho Zajuse, toho vědce. Ale ty gorily nebo tu ziru nenapodoboval. A čtyřka se uměl vyjadřovat slovy, čímž se lešil od opět přítomných v místnosti, která se které se dorozumívaly pouze gesty. <těk> to není pravda, ty opět se spolu mluvili, akorát se navzájem nerozuměli, protože používali jiný jazyk. Že? <těk> A on pak i vlastně napodobil tu jejich řeč, takže se začal učit jejich jazyk. Takže ne, ano, ne, ne. 19.1. Z první části textu vypište sloveso obsahující neslabičnou předponu. Mhm. <těk> nebo nějaký v nebo k nejspíš spíš v... A... a... to je hnedka na začátku. Vstoupili, že jo. Stoupat, stoupit, nastoupit, st, stoup, bude kořen, takže v je předpona a nemá slabiku, že jo? Slabičná by byla vystoupili, takže vstoupili. Vstoupili. A já píšu ještě hůř než ruko na tom počítači. A vypište z první části textu podstatné jméno středního rodu, které neobsahuje předponu. Oddělení je neutrum, ale má předponu. Opice, ta opice, ten orangutan, ta samice, ta sekretářka, orangutan i ten, ten respekt, ta gorila, ten zajatec, to oddělení, ale to má předponu. A hlídali, blesku rychle vyskočili tá židle. To chování, chování je střední rota, nemá předponu. Chov je kořen. Takže vstoupili a chování. Dvacítka. Jo, tady to je hrozný, na co jsem se už díval. Než Zira se dvěma opicemi vešli do oddělení, nacházeli se tam. Aťka máme určit podle toho textu, kdo se tam nacházel. Na tohle jsem koukal asi pět minut v tramvaji, než jsem na to přišel. Uh, <kým> a máme uh, říct, že tam byl určitě ten vypravěč, že jo, ten Ulysses. A teďka, kolik tam bylo dalších lidí, respektive goril. No. A teďka víme, mm, že. 20. Byli tam alespoň tři zajacci. Já jsem si napsal že to je C. -čko. A proč? Byly tam tři zajatci a minimálně dvě gorily. To minimálně dvě gorily mm, je proto, že tady se k něm prostě několikrát odkazuje v množném čísle, i když to není specifikované. Takže gorily k mě hlídaly, bylo jich víc než jedna, takže minimálně dvě. Um, a zároveň tam. Že, a tady ty další možnosti jsou maximálně dvě gorily. Ale tady nikde není použité slovo jako obě gorily, nebo obě dvě gorily, prostě jsou tady jenom v množném čísle. Takže minimálně dvě gorily. Jo, opět gorily se potají dusily smíchem a tak dál. A potom uh, alespoň tři zajadci. Mm. A opět. Tady píše, že gorily, které mě a ostatní zajadce... To znamená, že tam nebyl jenom, že tam nebyl jenom další jeden zajatec, tam by jinak bylo také gorily, které mě a ostatního zajatce. Takže tam byli minimálně dva další zajatci, což znamená, že dohromady byly tři a jeden z nich byl ten Ulysses. Takže 20 C. A tohle je těžký, pokud to máte špatně, jak si to nic nedělejte. Tak, 21. Uh, kolik přídavných jmen, užitých v krátkém tvaru se vyskytuje v úseku podtrženém v textu 1. Takže jak to máme? S úsměvem jsem pronesl zachmuřenému, to je dlouhý tvar. Jsem šťastný, je krátký tvar. Že se setkávám s bytostí tak moudrou, je dlouhé. Jsem si jistý, krátký tvar. Jak nakonec domluvíme, tady tam jsou dva v krátkém tvaru. Je 21b. 22. Kterou z následujících dvojic slov lze v kontextu textu jedna považovat za antonyma. Antonyma jsou slova opačného významu, že jo? První slovo je Vyznačeno tučně. Takže hluboce se uklonili, vysoce se uklonili, a ne, úplně antonymum, ale úplně bych to nevyřazoval zatím, otazník. Hned a záhy, Bčko. S mými druhy nazvali hned po přistání, toto jsou synonyma spíš, hned a záhy, to určitě ne, vážně a vesele, Cčko. Měl jsem už vážně dost, aha, takže měl jsem opravdu dost. Takže to ne. A později a dříve. Později. Jak jsem později zjistil? Potom. A nebo dříve? Předtím. Tohle jsou úplně jasná antonyma, neboli opozita. Takže 22D. 23, tady už nepotřebujeme text výchozí, že jo? Ne. Ve kterém z následujících úseků se vyskytuje sloveso nedokonavé. Jak poznáte sloveso nedokonavé, použijte ho v první osobě a pokud to bude budoucí čas, tak je dokonavé. Že? Takže pokud máme zamířit, tak první osoba je zamířím budoucí čas. Zakroutil, zakroutím, taky budoucí čas. Zkoumal a budu zkoumat by bylo. Že? Zkoumám, takže zkoumal, zkoumat je nedokonavé. Tak, všechny opět se skoprněly, skoprním opět, to je dokonavé. Fajn, takže 23 imperfektivum. 24. Vypište z každé z následujících věc základní skladební dvojici. Okay, takže podmět a přísudek. Že? Takže <coughs> funkce imunitního systému každého člověka, takže funkce je určitě podmět. A teďka máme je, to bude přísudek, ale, potřebu ale je to přísudek mený ze sponou, že? Poměrně výrazně ovlivněná, mimo jiné i složení. Jo, takže je ovlivněna, to je přísudek mený ze nebo neboli predikát, verbonominální. A teďka naložené maso a nahrubo nakrájená kořenová zelenina. Aha, takže to máme. To máme několikanásobný podmět. Takže maso a zelenina se nejprve musí restovat. Kul, cool. tak 25, tak text kulhám 25 až 28. Um, tady zase budeme určovat, co je a co není pravda. Opět nebudu předstírat, že ten text už nemám přečtený. Takže obřad nazývaný Ďáblův skok se poprvé konal ve stejném století, kdy byl Benedikt 14. zvolen papežem. Tak, tohle vím, že není pravda, protože tady píšou, že ten obřad má počátky v 17. století, to znamená v letech 1600 až 1699, ale Benedikt byl v letech 1740 až 1758. Tady je 16, tady 17, takže to není pravda. Během obřadu nazývaného Diablův skok jsou přeskakovány pouze ty děti, které se narodily během daného kalendářního roku. To taky není pravda, je tady doslova napsané během posledních 12 měsíců. Takže pokud se to koná v červnu, tak se mohly narodit i v minulém kalendářním roce, že jo, třeba v září. Takže to taky není pravda. A trojka. Jedním z důvodů, proč jsou nemluvňata zatížena prvotním hříchem, od něhož musí být očištěna, je obřad nazývaný Ďáblův skok je Kravina, že jeho prvotní hřích to byly Adama a Eva v ráji. A, a kde to je? Tady to je. Tady to je potržené, tak do toho nebudu šáhat, abych pak našel potvrzenou část. A, teda potrženou část. A poslední obřad nazývaný Ďáblův skok se koná ve vesničce Castrilode de Murcia. To je pravda. A, na počest katolického svátku. No to není na počest, to je v rámci oslav katolického svátku, takže to taky není pravda. Takže všechno ne. Doufám, že jste si neříkali, no jedno musí být přece ano, minimálně. Takže 25, ne, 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 ne. 26, tvrzení. <těk> v kontextu výchozího textu je synonymem slova bizardní, uh, bizardně nějak divný, nebo no, podivný. Slovo byla synonymem slova eventuální, slovo eventuální jako budoucí nebo možný, přes eventuální rizika, takže možná, přes možná rizika. Takže 26a. 27. Ve kterém z následujících úseků výchozího textu se nevyskytuje žádné zájmeno. Pozor, nevyskytuje. Takže muži převlečení za ďábli je přeskakují. Přeskakují koho co, že jo? To je osobní zájmeno. Jo. Takže tady se vyskytuje zájmeno. Uh, tento ani místní věřící, tento, uh, rituál nepodporovali, taky zájmeno, tento, z mm, které mm, byla tradice má ovšem i své převlastňovací zájmeno, takže to musí být tady Dčko. Jako jsou třeba zakopnutí o matraci či pát mezi děti, ne, tady není žádné zájmeno, takže 27D. 28. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Aha, to budou ty potržené věty. A co máme zjišťovat? Souvětí, věta jednoduchá. Dobře, takže jak to máme? První. V rámci oslav Korpus Christy, červenového katolického svátku, zdejší obyvatelé umístí na ulici několik matrací za sebou. Jakkoliv to vypadá komplikovaně, je to furt jenom jednoduchá věta. Je tam jedno sloveso. Umístí. A ta druhá věta... Obřad má děti mimo jiné očistit od prvotního hříchu, to je, to je věta, jehož se podle Bible dopustili Adam a Eva, první lidé stvoření Bohem. Takže to jsou dvě věty. Takže první je věta jednoduchá, ve druhé části jsou větí složené ze dvou vět. Fajn. 28c. 29. Vítěze volebu budeme znát za 24 hodin. Správně zapsané číslovky dobře. Pokud to říkáte normálně 24, 38, píše se to zvlášť. Pokud to říkáte obráceně 24, a 20, píše se to dohromady. Takže 29 B. Doufám. Ne, že bych to měl úplně na milion procent před sebou. Ale... Já ja, jsem se měl zkusit napsat do Wordu, jestli mi to potrhlo. No, ale řekněme, jsem si skoro jistý. A 30... Mm. Přiřekte k jednotlivým souvětím odpovídající tvrzení A až F. Uh, a co to bude za tvrzení? Týk... OK, všechno se bude týkat nespisovného tvaru. Takže celý svůj život odmítal číst články, který vycházely z... Aha, který je nespisovný? Právě s rodičema. S rodiči by mělo být. Přemýšlíme o tom, proč si ochotnej je nespisovný za pravdivý má být pravdivé, takže tady máme tři dohromady. Opravdu bych mu s tím rád pomohl, ale to by musel veřejně odoblat ten svůj včerejší uvážlivý výrok, urážlivý výrok, takže to je jedno. Měli byste se zajímat o to, jaký vliv na veřejné mínění mají zkreslené informace v některých článcích. je všechno v pořádku. Takže. V souvětí není žádné slovo užité v nespisovném tvaru. Takže to je čtyřka. 34a. Hmm. V každém souvětí je jedno slovo v nespisovném tvaru. Teda v každé větě souvětí je jedno slovo. Tady ve druhý, tady v první, tady v obou, takže ne. V první větě souvětí není žádné slovo užito v nespisovném tvaru. To může být i tohle. V druhé větě není žádné slovo. Takže v první větě jedno, ve druhé větě žádné, takže to je... Počkejte C, ne? Doufám. Ještě jednou. Tři... Nebo ne C, třetí věta jsem myslel. Jo, jo, to musí být. Takže D -čko je tady. Takže 4A, 3D, je to tak? Jo. O, teďka E. Počkej, já jsem přeskočil C, -čko, ale jsem zmatkář. Takže v první větě souvětí není žádné slovo užité v nespisovném tvaru, ve druhé větě souvětí jedno slovo v Aha, tak to je to první, že jo? 0, 1. Takže C, takhle. A <coughs> co nám zbývá? Jedna, dva. V první větě jedno slovo v nespisovném tvaru, v druhé větě jsou dvě slova užitá v nespisovném tvaru, takže E. -čko. Co bylo to poslední? A dvě slova užitá v nespisovném tvaru, v druhé větě jsou větí jedno slovo. No, dobrý. OK, tak je to hotovo. Doufám, že tam nemám moc chyb, ideálně žádnou chybu. Opravte mě, pokud si myslíte, že tam nějakou chybu mám.